Pan Metelka je zkušený obchodní zástupce. Pan Metelka má praxi. Pan Metelka je příč. Pan Metelka hledá práci. Ovládá pan Metelka PC? Neovládá. Umí pan Metelka prezentovat? Neumí. Zná pan Metelka komunikační metody? Nezná. Pan Metelka práci nezískal. Nezasekni se, vzdělávej se. Navštiv www.aoacr.cz a zajisti si lepší budoucnost. Tato kampaň je financována prostřednictvím OPVK z Evropského sociálního fondu a ze státního rozpočtu České republiky.